Vítám všechny příznivce školy Octavia. My už tady máme velkou zásilku. Orel přistál právě teď. Takže přišla kastle. Já už jsem ji představoval včera v tom unboxingu. To je velký krám. Takže já to tady nějak otevřu. Tak. To je opravdu průlom ve stavbě. Já už jsem včera ji tady prohlížel, udělal jsem takový solo unboxový video. Jak už jsem říkal včera, kastle má nějaký drobný vady na kráse. Je to díl 95, uvidíme, jak se k němu dostaneme, protože jenom se mi tady chtěl jako představit. Jsem říkal, tady vlaku je zalakovaný, jsou zase nějaký dubky. Tady je v tom zalakovaný nějaký zase chlup, ale já už jako na tyhle ty věci ani úplně jako si nestěžuju, protože prostě ty barvy a ty laky a barvy laky Národní podnik jsou nějaký, takže kastly tu máme. No a my se dneska pustíme do dalších dílů vlastně za tou 90, takže nás čeká 91 jako první. Tak kastly jsme si prohlídli, tak jdem na tu 91. Tak a já už to tady mám. Díl číslo 91. Pojďme do něj rovnou. Zlatý plastový obaly, pytle. Jsem zrovna teďka tady před chvilkou skončil s trabantem. Tak jsem zuřil vzhledem tomu, jak to balení je tam řešený. Tady krásně komfortní balení v igelitovém polyetylenovém pytliku. Prostě vyndám, otevřu a je hotovo. Žádný velký hruzy. Tak, takže podíváme se. No a krásný zámečkový otvírání, žádný odporný nálepky, který někde furt dělá nějaký hell. Tak, takže tady máme tapec, máme tady střešní světilko, který sotva jsme ho vyndali, tak ho můžeme začít opravovat, protože pochopitelně vylámaný v toky. Kam se podíváš, tady s tím oni mi jdou tak na nervy, s těma chromovými dílama, jak to mají furt takový jako odrbaný, protože jak to vylamujou, tak to vylamujou prostě i s tou barvou. To je permanentní stížnost, já vím, že už jsem s tím jako trapnej, že to říkám furt dokola, ale ono to je furt dokola. Takže hnedka jdeme na molotová, což prostě je to trošičku jako jiný, není to, no prostě je to barva, jo, není to kov, protože ten chrom, který na tom je nanesený, to je samozřejmě kovová, je to kovová vrstvička, kterou já na to nemám šanci jako dostat, protože já prostě na to kov nedostanu, jo, a to mám jako barvu. Tak, tady máme to střešní světilko, který taky trošičku jako začistíme. Člověk už si na to jako tak nějak jako zvykl a stejně ho to furt jako roztáčí. Takže ty plasty jsou prostě plasty, no. No. Tapec vypadá docela jako pohodově, jo? Takže díl číslo 91. Co tam máme za úžasnosti? Vypadá to, že tam budeme řešit jenom tu světelnou záležitost, ale hlavně si teda musíme donést kabel, protože kablík 36C, to znamená, podíváme se na dráty, protože zase samozřejmě jedna věc je, jak je to značený v návodu, druhá věc je to,
Takže je to zeleno černý, ten, který jde dopředu. Takže teď si musím jít pro ten kabel, který samozřejmě mám u toho auta. Tak, zelený a černý drát už tady mám. Tady se ukazuje zase ta jejich vtipnost toho popisu, kdy ten díl se jmenuje 36C, ale na drátu je označení C. Naštěstí to tady mají vykotovaný. Takže máme ho tady. Tenhle drát tedy vede do toho stropního osvětlení. A ještě takový jako vtip, který jako není vůbec vtipný. Samozřejmě už se mezi tím v průběhu stavby ukázalo, že to technické řešení s těma kabelama, který nacpali do toho motorového prostoru, je špatně a že se musí dostat někde do těch blatníků, aby v tom motorovém prostoru nezavazili. Takže mě čeká opravdu upřímně, to musím říct, nenáviděná práce rozmontovávání už hotového modelu, abych přestavěl nějaký elektrický vedení, který prostě v návodu z důvodu, který asi se už nedozvíme, bylo vedeno jinudy. No tak to jako samozřejmě je úplně jako blbě, nicméně je to práce, která se taky musí udělat. Takže teď tedy se postaráme o tu objímku, budeme pokračovat teďka na tom, na čem máme, takže šup. Ano, dobře. Propadl durh. Takže znovu. Jo. No to ani možná lakovat nemuseli, protože to stejně, nebo ne možná, ale určitě, protože to stejně jde do té objímky. Tak. Takže to není ochytaný. Jo, takže to světýlko. Tak, nasadíme, vypadá docela jako pěkně. Přišroubujeme ho těma dvoma APčkama, co tady máme. To je fajn. Tohle vypadá na rychlou práci. Tak, no ale pak si budeme hrát, že jo, s opravou modelu. Což asi nebudu řešit jako samostatný video, ale čas tomu prostě budu muset věnovat. Tak pojď. Aha. Tak už jsme se chytli do té osy. Takže první APčko. Tak musíme opatrně, aby se nám ty, nechce se mu tam rovně už, aby se nám ty šroubky neprotlačily do toho tapicíruňku. Oni jsou někdy zbytečně dlouhý, tam jsou takový, takže opatrně dotahuju až na hranu, ale aby mě to neprolezlo ven. Dobrý, jestli tam vždycky chytit prstem, aby člověk cítil, jestli to nemá tendenci vylíst ven z té objímky. Tak, no, oni jsou takový jako docela dlouhý, ty APčka, musím teda jako říct. A samozřejmě zase jako nechci, aby mi to světýlko hrkalo. Ale zase to nemůžu tady vytlačit ven. To se stalo u Fiata, tam byly dlouhý ty vruty. A vylezlo to tady vlastně ven a už jsme akorát tak na hraně, kdy už má tendenci to projít, ale už to drží. Tak, je to tam. Teď samozřejmě nainstaluju tu diodu, tu ledku. Tak. A 36Dčko máme vyvést tímto směrem ven. S tím, že teda ukazují, že to zelený by mělo být na té vnější straně. Tak, taky tam zatlačím. Opatrně až na doraz. Tady to samozřejmě musíme sklopit. Tak. A zafixovat to k té stropnici.
Jo, to světýlko není úplně jako optimálně, ať se to tady neláme. Takže si to tady takhle ohneme, ať nám to nikam neodchází. A zafixujeme k té stropnici tak, aby to nebylo tady v konfliktu s těmi šrouby, takže doporučuji vyvést takhle trošku dopředu. Samozřejmě je nutný se vyhnout těm technologickým otvorům. Tak, přilepíme to. Přilepíme to tak, aby to nepřesahovalo ten okraj toho tapecu. Tak takhle tady taky. Tak jako docela dobře z toho stahuje. Tak. Jo, tak. Takže máme přilepený. Tady to dáme tak, aby to tady netvořilo tu ostrou hranu, tu ostrou zatáčku. No a pak samozřejmě je nutný, to doporučuji, vyzkoušet, že to svítí. A tím vlastně je díl číslo 91 hotový. Tam se instalovalo to světýlko a já ho ještě jdu vyzkoušet k autu, že je skutečně funkční, abychom viděli, že jsme si nainstalovali, že světýlko opravdu svítí. Tak já jsem si dodal to šásko. To je úplně jako největší prdel, že teď jenom doufám, že to má být vzadu, protože já si musím teďka to tady připojit. Je to tady k této svorce na připojení. Tak a musíme to rozjet. Jasně. Nastartovat D. Teďka teda rozsvítit to světýlko. Jo, svítí. Vidíte, svítí pěkně. Jo, takže funguje. Hop. Takže to zase rozpojíme a tím pádem jsme to vyzkoušeli. To je takový základ, to vždycky musíte. A to, o čem jsem tady mluvil předtím, znamená, že tady ty dráty, které jdou do toho motorového prostoru, se špatně dostaly podle vyvedení sem a musí se dostat do těch blatníků, což znamená, že. Což znamená co? Což znamená, že všechny tyhle ty díly, které jsou tady připojené, budeme muset znovu rozmontovat, protože jdou někam jinam, než kam mají jít a to není vůbec dobře. A z toho já nemám vůbec radost, že nás vytáhli, ve skupině se o tom diskutovalo, ale nakonec se ukázalo, že skutečně ta cesta jako je špatně, protože tohle už jako nikam nedosáhne a ty dráty už by šly tím motorovým prostorem. Což je prostě fail ze strany dodavatele a my je budeme muset rozházet, tak se do toho rovnou pustíme, protože to nemá smysl dělat už tuto chvíli dál. Tak já jsem ještě jednou prozkoumal poctivě ten návod. Skutečně oni to v tom návodu mají vyvedeny do toho motorového prostoru. To nedává absolutně žádný smysl, protože když se člověk podívá, tak jinak jsou ty dráty vyvedený sem. To znamená, že oni by to tady by to někde spojovali jako tudy. Jo. To je prostě úplně špatně. Tenhle ten drát navíc jako, jo, to by prostě vedlo tady někde v tom prostoru, to je úplně blbě. To prostě nevymysleli. My tyhle dráty potřebujeme dostat někam dovnitř, takže se o to nějak jakoby pokusíme. Je to sice protivný, je to neplánovaný, ale je to nutný, no. Nakonec jsem se rozhodl, že to dělat nebudu, protože tam čichám tam nějakou zradu. Já tady do toho hledím ze všech stran a pořád si říkám, že to, co všichni ostatní jako komunikují, že tam je na to dost prostoru, tak bude zabráno stavebními sloupky dveří a panty. Samozřejmě, že to znamená rozhodit celý model, což z toho jsem totálně unhappy, ale
Jako zatím to nechám být, jo, protože není to o lenosti, je to o tom, že pořád mi něco říká, že pokud to chce mít výrobce tady, tak to chce mít z nějakého důvodu. A zkušenost mi praví, že vždycky, když člověk to nějak jako rozdrbal, v nesouladu s návodem, tak se zlou potázal. Jo, tak já tady budu teďka tak chvíli jako moudře myslet. Se podívám do té 71 a do té 72, tak ta klíčová věc byla 72. A já prostě, a dělám, co dělám, tak vidím, že ty dráty jsou tady vyvedeny do toho motorového prostoru. Vedou tímto směrem. Tady je vidím taky. Tady je vidím taky. Jo, že prostě vystupují tím středovým tunelem. Jako jsou to takový možná jako zvláštní keci. Jo, tady je vidím taky, že jsou vyvedený prostě tudy. Tady je vidím taky. A tady, když se podívám, tak prostě ty dráty vedou sem. Vedou prostě sem. Vypadá to blbě, vypadá to divně. Musím teda přiznat, že se mi to taky vůbec jako nelíbí. Je to jakýsi i nepraktický, ale pořád si říkám, něco ve mně, jo, tady to prostě je. Tak to by měl vypadat podvozek vašeho modelu s osazenou podlahou, sedadly a motorovým prostorem, jo. A dovnitř jde ten drát, ten bílo-červený osvětlení palubní desky. A tady, tudy prostě vycházejí ty dráty, které jdou k těm světlům. Něco prostě mi pořád vevnitř napovídá, abych to nedělal. Že mě to ještě někde jako vypeče. Protože potom, když se dělali blatníky, to je tady, to tady je 77. Tak to samý kraviny a jo, tak on to tady jako odpojil. Ten problém totiž, jo, a zase, tady je to zase vidět, jo. Zase, je vidět, že ten drát prostě vychází tudy. Tady se má odpojit, vychází tady z tohohle prostoru, z tohohle tunelu. Potom, když vidím tyhle ty stavební prvky, a když už vidím teďka tu kastli a přiložím to k ní, takže tam nebude žádný prostor na průchod těch drátů tudy. Nevím, mám rozhodovací paralýzu v tuto chvíli, přiznám se. Ještě se podívám, jak to tam bylo v tom technologickém tunelu. No, dělat ty řešení tak jako dělat je takovým stylem, že člověk to nějak jako vymyslí. Jako je to zajímavý. Tady máme ty dráty jako nějak vyvedený. Vyvedený je máme, tady je ještě jakoby nemáme. Máme je vytažený sem. To je kolikátka, to je to fakt ta 72, no. Nejprve uspořádejte kabely vedoucí k přední části tak, aby svazek prošel před motorovou stěnou, kromě kabelu s LED osvětlením. Ten kabel toho LED osvětlení má zůstat tady a tyhle kabely prostě mají vít tady do tohohle tunelu. Jako naprosto jasně, je to fakt ta 72. Nikde jinde se to neřeší, má to být takhle vytažený. Jo, tady ty kabely prostě všude jsou. Není to hezký. Jo. Je to takový jakýsi prapodivný.
Ale ty kabely se netahají nikde tím bokem toho auta. A ten, kdo to auto měl sestavený do konce, tak věděl, jak bude postavený. A i tady jsem zase o kus dál v nějakým díle. Jo, jsem z toho takový jako celý rozpačitý. Tady jsou ty kabely vytažený taky tudy. Jeden, druhý, třetí. Jo, bílo-černý, nebo bílej a černý, bílej a modrý, bílej a zelený. Ano, bílej a černý, bílej a modrý, bílej a zelený, nebo respektive toto je šedý a černý. Pořád ty kabely jdou tudy. Nic, nebudu tady lomit rukama, nemá to smysl, prostě zatím zůstanou, kde jsou a uvidíme, co se bude dít, no. Takže my pokračujeme v krasojízdě, další díl je tedy 92. Jak říkám, zanechal jsem tady toho planýho řečnění nad tím, na to dráteničinou, protože zatím to není jasné. Tak, budeme provozovat věci, které jasné jsou. Takže díl 92. To jsou části těch střešních clonek, nebo části, to jsou komplety. Tak a jdeme na to. 92. To je spousta zase dílu. Jasně, to je zrcátko, takový hranatý. Pěkný. Tak, první teda musíme sestavit to zrcátko. Zhůru do bezvědomí. Zrcátko je pěkný a už teď je špinavý. No, tak jenom takový jako přišlo zachytaný už z fabriky pro změnu. Tentokrát nejsem autorem otisku prstu já, ale je to přímo výrobce. Zajímavý to zrcátko, takový hranatý. Úplně to je zaprášený. Ne, to není zaprášený. Tam už je otisk prstu. Tentokrát úplně dokonalej. Úplně dokonalej. Už přišel z Asie. No. Zrcátko teda tentokrát jako má hodně hnusný výlom. Takže napřed ho zkompletujeme, pak ho nalakujeme. Musíme to odřezávat opatrně, aby to člověk neodlomil. Takže tady je to v tom kolínku, přímo. To je prostě prácička, no. No, tady je taky. No, blbý teda. Tady mám strach se do toho tím nožem opřít. To asi je pochopitelný. Tak, je to. Tak, teď ho teda zkompletuju, nalepím ho na tu plochu. Tak ukaž. Papírová folie jde dolů dobře. Teď to takový, taky je to takový ten tvar, který, aha, jenomže to, ta lepicí folie, je tam nakřivo, takže je přesahuje ten okraj toho, ty plochy, tak to musíme jí seříznout. Což nebude tak jednoduchý, protože je to vlastně guma. Au, to je teda ostrý, takže. Takže toto odříznout to nebude tak jednoduchý. Škoda, že tady už nemám ty skalpely, ty jsou teprve někde v přepravě.
Se s to musíme trošku se s tím poprat. Ono to nejde odkrojit, totiž ona je větší. Ta folie je větší, než je ten úvod té zrcadlové plochy. Pane bože, jako k ruce už se mi to přilepilo úplně dokonale. Takže to budeme hrnout. Moc to jako nejde z toho oškubat. Takže to musíme založit tak jakoby pod to. Tak. Tak. Je tam. Přimáčknout. Tak, pěkně. A dočistit. No, tohle zrcátko teda nebude na kloubu. Nebude pohyblivý. Tak, pořádně vyleštit. Tak, je. No a pak ho láknem, až bude namontovaný. Takže teď ho přimontujeme k té stropnici. A tím si ho sfixneme a pak se nám to bude líp lakovat. Což je takový jako ergonomický. Takže bude se tam přitahovat TPčkem. Takže zase má Dčko. To je jasný. Tak zalez tam. Aha, tak ne. Tam už se potom nedostanu s tím molotovem. Takže musím teď. Takže zpátky. Takže nalakuju ho teď. Jo. No a tím pádem ho tady nechám zasychat, protože samozřejmě teď s ním nemůžu operovat, když je to mokrý. Takže jdeme na clonky. Jo. Tak, co tady máme? Tady říkají, že to máme oddělit. Aha. Jak to máme oddělit? Já bych řekl, že je to oddělený. Jak to myslí? Tady ukazuje, že jsou tady takovýhle díly, ale takový díly tady nejsou. Aha. To je zase nějaká novinka. No tak jo, tak to zkusíme. Prostě oddělený to je už teď. Jo, oni to jako předtím dávali jako jeden kus, ale teď už to zase do toho balení dali rozdělený. Jo. Zase mají v návodu nějakou jakoby stařinu. A ve skutečnosti už to je někde dál. Co teda není dál, je tenhle ten odlom. Ten je furt stejně hnusný jako vždycky. Ještě tady do toho zalakovaný zase nějaký úplně brutální chlup. Pane bože, na nebi. Tak. Já to tady odrbaný. Furt člověk něco tady řeší tohoto typu. Furt řeší ty odřeniny. Odrbaný hrany, vtoky a furt nemůže dělat, protože furt jenom něco repasuje, opravuje, rekonstruuje. Bože můj. No, je fakt, tato úroveň toho dílenského zpracování, ta je teda. To je fakt jako, to je hrůza. To je fakt hrůza. To není malá hrůza, to je velká hrůza. Ještě, že mám ty reparační tužky. Z těch reparačních tužek bych to nebyl vůbec schopen udělat, protože
To je furt nějaký poškozený, ty povrchy. Hrany, urvaný, ulámaný. Se zalakovanýma nečistotama. No, takže zase reparační tušky značky Poska. Náš svět. Nevyhnutelná věc. Tak. Dobře. Jdeme na to. Naštěstí toto zasychá v podstatě okamžitě. Tak, takže to tam nastrkáme. Si myslím, že jsou stejný. Jo. Jsou asi 4 stejný. Jo, 92E, jo, jsou stranově stejný, takže je to relativně jedno. Levá, pravá, jenom se chci podívat tak, že když to bude, takhle to bude spuštěný, takhle to bude zaklapnutý. Tak a já tu hnusnější stranu chci mít k oknu, takže jakoby, aby byla zaklapávaná ke střeše, ta škaredá strana, protože jedna strana má ty kolečka, že? Tak když budou ty kolečka takhle zavřený, tak budou ke střeše. Když je takhle otevřu, tak budou vidět. A to je zase tak. A když je nechám takhle, tak když je spustím, tak budou dobrý a budou v oknu, ale nebo budou vidět. Tak to je teďka asi ke střeše tím hnusnějším. To bude častěji to bude zavřený, než otevřený. No. Tak jo. Tak pojďme. Se mi tam vůbec zase nechce. Levá, pravá. Tak mu musíme trošku pomoct. Se jim tam teda nechce vůbec. Jo. Ale má to být takhle, že ukazují, že ke střeše to má být tím. No nevím, je to nějaký jako prapodivný. Ke střeše to má být tou hezčí částí. Takhle, aby když to bude zaklapnutý, takže tím pádem jdeme opačně. Oni to sami nějakým způsobem to doporučují, takže má to být na té části bez těch koleček mají být naložený ty panty, jo? Tak je naložíme tam, kam teda říkají, ať je dáme. Naložíme je z téhleté strany. Nic jim tam teda nechce. Zámky kladou dost odpor. No nemůže to tam ani jít. Protože oni jasně, oni už se prostě dostanou do konfliktu s tím, s tou hranou. To je blbý. To je zase taková práce úplně jako k hovnu. Protože oni se ty zámky dostanou do konfliktu s tou hranou. Nevylamuj to, vytlač to. Jo, to je celý ten problém. Ten zámeček, nebo respektive ten pant, se to ohýbá. Ty koliky, protože tady to naložení se prostě opře o tu hranu. No to je úplně pitomý. No je to krátký, jakoby ten pant. Už to vidím. On se tady dostane do konfliktu s tou hranou. Tak, ty tam zajel dobře. Tyhle ty strany. No, protože to už jsme to tady viděli, to máme mít z druhé strany, tak my ho otočíme.
To zase vypadalo, že to bylo jako jednoduchý. Ne, z tyhle strany to tam nevychází vůbec. Jo, teď se ho podařilo umístit až jako do úplné hrany. Jo, tak jeden máme. Tak to jsme rádi, že jeden máme. Tak, teď ten druhý. Spíš to jako chce jít zhora. Tak, druhý máme. Už jsme objevili systém. Jo, už jsou přilehlí až k tomu. Fajn. No a teďka levý stínítko. My řešíme zrovna teda pravý. Tak, takže teď to druhý úplně stejně. Takže figl je v tom, že se to musí nakládat jakoby zhora, ne z dola. Takovýmhle jako způsobem, jakože zatlačuju napřed ten horní kolík a teprve pak ten dolní, abych se dostal tady vlastně do té roviny. Takže to tam jakoby takhle, jakoby ho tam musím takhle vpáčit zhora. Takže napřed tu horní stranu. Takhle, a ještě tam horní strana, tak teprve dotlačím tu spodní. Tak, jo. Tady si to o plochu dorovnám. No, to vždycky nakonec jako nějak jde, ale... To vypadalo jako relativně lehká práce. Není lehká práce, takže budu tlačit z plochy napřed na ten horní kolík. Teďka dotlačím ten spodní. Jo. Už je to tam. Tak dolehlo to taky, dolehlo. Ono se to tak jako má tendenci pohybovat. Takže, tak. Tak. Mám tam. Tenhle ten se jakoby hýbe. Nechce se mu úplně dorazit. Všechny dobrý. Tady ten je takový trošku rozpačitý. Už je tam. Už si sednul. Tak. Takže teďka vezmeme L-kový. Chtějí L-kový. L-ko máme. A máme do toho vrazit tady tuhletu ten první hák. A ten asi ale nebude stranově rozlišený, bych řekl. R a L. No, asi jo, počkej. To jsou kovový. Jo, ale máme jeho označení. Tady na té koncovce je to označený L a R. Takže první vezmeme L-kovej. L, jo? L. Takže, aha. Takže beru levej. Jo, dírou nahoru. Musím ho teda do toho zašít. Nepůjde to prostrčit. Musím ho zacvaknout. Takže cvak a cvak. Aha, cvak a cvak. Tak, zacvaknu to jest. Tam jsou takový vyhrubně. Tak, takže teď máme Elko. Teď úplně stejně. To R-ko. Takže zase takhle. Jo, jenomže to máme dobře. Máme. Jo, musíme to zorientovat, aby jsme to měli stejně. Teď úplně stejně R-ko. Věším takhle. A zase bude ta díra takhle nahoru. Takže úplně stejně do těch výhrubní. Musím cvak a cvak. Tak, je tam. To vypadá jako docela dobře. Tak, jo. No a teďka to půjde samozřejmě do té stropní části. Ano, tím pádem světýlko je vlastně vzadu. To je jasný. Tak a teďka musíme si uvědomit, kde je R-ková strana. Toto je R-ko. To je takhle zadek, tady je R. Takže toto je R-ková strana.
Takže nemůžu používat L-kový to. Jo, takže toto je R-ko. Ano, a zaklapnutý to bude takhle. Jo, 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 to je ono. Takže jdeme na R-ko. Čím to přišroubováváme? AM-kem. Toto je operace. To je jako docela musím říct, to je docela technické řešení. To zase jako, já mám jako rád, když ty věci jsou takhle jako duševně proinvestovaný. Aha. To na velký šroub. O, šroub, ovák. Je. Co to na ním je? Co? Bordel? Le bordelo. Tak. A zase to bude trošku komplikovaný, protože se to budeme muset tak nějak jako udržet. Tak já to složím do co nejmenšího, co nejúspornějšího tvaru, ať mi to neutíká. Tak, musím tam trefit tu dírku. Je to AM-ko, protože je to do kovu. Tak, pěkně ho tam opatrně chytíme. Tak, přišroubujeme. Ještě teda trošku, protože to zatím to chodí volně. Tak, a zase jako ne úplně do mrtvá, protože to je jasný, že to musí být i otočný. No vida, blbá oktávka, to měla otočný a potom stovka, tisícovka už to nedokázali mít otočný, tady ty clonky. Tak. Pravá je tam. A moc bych to asi úplně neotáčel, protože se bude asi točit i šroub. Trošku ho teda povolím zas. Trošku bych to jako otočný chtěl mít, aby to i na tom modelu. Ale ono to moc úplně nebude, protože ono by to dřelo tu stropnici. Takže naopak, moc to neždímejte. Spíš dotáhnout, aby se to spíš netočilo, než točilo. Protože to znamená, že to bude tady odírat tu stropnici. Vyzkoušený. Tak. No a teď tu druhou stranu. Takže. Plně. Op. Padlo ti to. Máchale. Svítr. Tak úplně stejný postup. Taky. Sklopím to, ať je to co nejmenší tvar, který se mi bude rozjíždět do prostoru. Tak, opět. Tady si musím přiložit tu díru, aby seděla. A jedem. Pěkně do rovinky. Tak. Jo, taky to srovnám. A utáhnu, ať se mi to netočí, protože mi to bude ve chvíli to budu tady otáčet, tady to má kloub, tak to zarvu do té stropnice a bude to blbý. Tak. Jo. A moc to tady nevylamujte, protože tady ty panty mají tendenci jako se vytáhnout ven ve chvíli, kdy to budete nějak jako silou ovládat. Tady tomu se jako nechce úplně moc držet, tak mu trošku musíme pomoct už. Tak. Dobrý. Jo, takže jsou tam zrcátko. Chybí zrcátko. Takže zrcátko jsme natírali molotovem. Tak. Takže jdeme na něj. Ola.
Samozřejmě jsem ho předtím blbec si nasadil na vobak, takže asi tak jako velký divení, protože bych se k němu samozřejmě teďka tím molotovem dobře dostal, ale je vždycky teda nějaký chlup. Je vždycky lepší montovat mimo model. I na, teda montovat mimo model je blbost, ale natírat. Takže ještě přišroubujeme zrcátko. A máme, jak se říká, vyděláno. Tak. Takže zrcátko. Taky se to bude úžasně tam držet, protože jo. Bych chtěl nějakou svorku. No. Že se to bude samozřejmě vyvracet furt, logicky, no. Ejda. Toto je vždycky taková práce, když má člověk něco těžkýho a někam to šroubuje do prostoru a je to na absolutně jako subtilní hmotě. Teď to tam úplně nejde jako tím prstem nějak moc držet, protože to zrcátko už tam je. Tak. Musíme prostě chytit. Říkám, člověk se do toho nemůže nějak zapřít, protože by to ulomil. Tak. Ale je tam. Jo? Tak, je tam. Otřeli jsme mu tu nohu. Je parádní, krásný. Tak. Už je trošku jakoby naklopený. Tentokrát není na kloubu, je to jedna z mála zrcátek, které nejsou zakloubované. Tak, bacha na to, ať ho prostě neulomíte. Jo, je natočený jakoby k řidiči, vypadá to jako docela pěkně a moc bych na to nesahal, je to strašně subtilní řešení. Tak, díl 92, hotový. Tak, teď tu máme 93, což je ta naše vlastně střecha. Tak střecha samozřejmě není 93, střecha je 90, ale teď už ji budeme používat. Tak, já jsem ji posledně leštil, protože byla nějaká taková divná. Tak. Jo, tady je nějaká. A to je jenom ta leštici pasta tady nerozleštěná. Tak. No. Tak první z ní samozřejmě musíme odmontovat tady ty expediční rozpěry. Tak. Taky pěkně zalakuj se šroubama. Kdyby se s tím vysíral, že? Tak ji vyndáme. Tak. Takže máme střechu. No. Teď tady máme čelní sklo. A jak píšou, z vnější strany dole jsou dva otvory. Prostě radši přiložte čelní sklo. Tak, aby se nejprve tři montážní chlopně skla, tak my si to vybalíme. Takže jsem říkal díl číslo 93. Takže přední okna, to jsou malinký okna. Ty okna vždycky bývají takový veliký a je prostě vidět, jak ta oktávka, jak už to byla prostě taková, jako, nebo ne, jak už, jak to ještě bylo takový jako auto,
s malými okny a tak, jo. Tak, jak vypadají ty okrasnity, tady je takové jako špatné, tady je to přetažený, no, tak ty okrasny klinky tady vypadají dost jako děsivě, no. No, to už prostě, jak se říká, to už prostě nevymyslíš. Takže to je čelní okno. Tak a jak říkají, že se to má teda montovat? Tak, tři takhle. Tak aby se nejprve tři montážní chlopně skla v širší rozteči, to jsou teda tady, zasunuli do tří drážek horní hrany, poté sklo přiklopte k jeho dolní ohraně, ale to není nic jako složitého, to se takhle vždycky. Takhle. A zaklapněte na doraz. Slicujte do sednutí. Aha. Takže ukažte. Takže to se mám zaklapávat, jo? Tady se nic nemontuje. No, to je škoda, skoro škoda, že to tam nepasuje, ty vole. To není možný, toto. Pasuje to? Nepasuje to. Měj se. To je prostě, bude to drbnutý. Takhle by to jako pasovalo, ale nepasuje to, co tam tomu zavazí, kde? To prostě tady to někde nesedí nahoře. To je vždycky radost s těma oknama. Zkusíme to zevnitř. No tak nejhorším to zase budeme reklamovat, no. Kde nám to tady nesedí? Jakoby tvarově. Tvarově nám to nikde nejede. Takhle se to jako dá zaklapnout. Ale tady je ten jeden jako neset. No. Je to musíme zase vyklapnout. Tady ten se jakoby nevlas. Tak, teď je tam. Jo, ono je to takový jako napružený. Aha. Proto. Proto, tak teď to tam zajelo. Tady je to zajímavý, tady to má nějaký montážní otvor. Co tam bude? Tady taky. No, každopádně se podařilo zaklapnout. Chtělo to trošku lidskýho sádla. Já to nemám rád, kor tady na těch skleněných dílech v uvozovkách. Ale je to tam. Tak já jsem to sklo ještě vyhodil, protože jsem zjistil, že v té horní hraně je opět takový úplně hnusný odlom, který jako není vidět na tom díle, když je ten díl mimo karoserii. Za to je na něm moc dobře vidět, když se dostane do té karoserie, protože samozřejmě je kontrastní s tou světlomodrou střechou, že? Takže ještě to tady mám znova venku. Bohužel je to zase přesně v té pohledové části. Je to naprosto hnusný vidět a moc. No, takže co? Takže nic, takže slez. Takže beru černou. Musel jsem to pěkně zadělat. Teď beru tady černuchu a tu plochu, kterou jsme museli obrousit, musím pěkně natřít tady tou sazovkou. Stejně ta horní hrana není dobře dotažená tím černým páskem a v té světlé střeše je to prostě vidět.
Ta střecha je světle modrá a takováhle vada optická je na ní velmi jako dobře patrná. Takže, jak říkám, Očistím a nalakuju, protože to tam nechci, aby to bylo v té ploše viditelný, že tam chybí kus materiálu a je to tam odřený, takže takhle. dobrý. Takže repas. Je furt něco, je furt Prostě něco. a jdeme druhý díl, no, nebo druhý díl, jdeme druhý kolo, no. Tak, máme opravený, máme ochytaný, patřičně, jo. Tak a můžeme to sjet pěkně znovu, protože tady taky tomu chybí tomu těsnění kus a jak to tady ještě bude teda vidět? Bude to tady vidět nebo nebude? Ne, tady v té zatáčce to vidět nebude. To už půjde dobře do střechy, akorát tady je zase ještě nějaký chlup. Furt něco. Tady leze nějaký chlup, tak se ho zbavíme, když tam zaklapneme okno. To je zalakovaný tady v té hraně. Ježišmarja. Tak. A dáme to teda v dalším kolečku. Tak. OK. Takže. Cvak, cvak, cvak. Jeden, druhý, třetí, jeden, druhý, třetí. Všechny zacvaknutý. Sedí. Jedna, dva, tři. My jsme bratři. Sedí. Tak, tady pod moment. Ještě se musím podívat tady. Tady vypadá, že ta černá taky chybí. Taky chybí. Ještě to třikrát rozdělám a už to tam nebude držet. Počkej. Tady chybí ta černá. Tady. Že chybí taky v tom rámu. Takže to ještě zas jednou prostě půjde ven. Už se tomu úplně nechce ven. Bum. Už se tomu sice nechce, ale šlo to. Tak, ještě se dívám, že ještě chybí ta barva tady. Jak říkám, tady ještě není. Tady, jak říkají Slováci, mě vydalo. Tady taky prostě už barva došla. Takže ještě tady to opravíme. Co tam tomu na to nechce? Tak, zaťupem. Viděl jsem, že tady jsem se díval, tady ta barva není. Tady. Jo, tady není. Tady je to takový, jakože nějaký. Jenomže toto je zrovna v takovém místě. Tam se mi s tou barvou moc nepodaří vstoupit. Tak. Tak. Tak teď už by to mělo být dobrý. Takže do třetice všeho dobrýho i zlýho. Tak. Tak jo, tak říkám, tak do třetice. OK. Jak pome. No to nechcu. Teď jsem teď to tady zase celý zaťampal. A to se pak vyleští. Co pak zvenku? Zvenku se to leští dobře, ale zevnitř auta už se to pak leští blbě.
To se leští aj na velkém autě, blbě v okna. Tak. Tak jo, tak jedem. Jedem po třetí, jo? Tak. Tak jo. Aha. Jo. Aha. Šup. No už to tam jde, jako čím dám ti vlip, protože už je to, už jsou ty packy odrbaný. Proto říkám, už bych to nerad vyndával. Tak. Tak, teď teda definitivně 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tak. Těsnění opravený, takže už je všude docela jako dobrý. Tak, takže teď končím díl 93 teprve a jdu rovnou na 94, kde se budeme prát asi se stejnýma kauzama. Tak, určitě, protože 94 bude stejný level. To znamená zadní okno, který se taky bude akorát zacvakávat. Takže taky asi hlavní agenda bude jeho oprava. Tak. Dejme to tam. Díváme se, jak vypadá zadní okno. Zadní okno vypadá, že nemá tyhle ty zásadní nedostatky. Tady má taky ten vodrb. Takže teď si ho spravíme rovnou, ať ho pak nemusíme už vytahovat ven. My to srazíme, naštěstí tady to není úplně vylomaný. Tady to stačí tak jako ostrouhat. To ostrouháme, očistíme. Uhni. Tak. Tady z toho visí nějaká šponka. Trošku ho zabrousíme. Jenom jako dočistá. Tak. Jo. Třem to. Tak, dobrý. Samozřejmě tam musíme šáhnout zase tou barvou. A tady je to nedobarvený. Tady ty boky vypadají tentokrát dobře. Takže nedobarvený to máme tady a tady. Tak pojď ty, kamarádko, pojď. Takže tady to otřem. Tady jsme brousili. Tady jsme si tu barvu odbrousili. Tak, je to tam. No a evidentně tady dole, tady ta barva není vůbec. Tady na tom zobáčku. Takže tady se nelakovalo. Tady se nechtělo, jak se říká. Tady se nechtělo. Tak se bude chtít teď. Tady ta barva teda chybí fest. Tady na těch spodních paknách. Tady se to teda vůbec nepovedlo. Tady to úplně chybí. Ten lem. Gumovej, ta imitace ty gumy. Olala. Ale my se nedáme. My to tam doděláme. Když to tam nemají z fabriky, tak to tam bude umít od nás. Tak. A je to jak nový. Jak nový. Tak ukaž. Pecka. Už je to celiství. Tak jo, tak jdem to tam zacvaknout.
říkám, naštěstí tady ta barva, to je jako sazovka, jo, to jsou vlastně saze, protože je to matovka, to je to imitace gumy, tak jsou to v podstatě saze, tak ta barva velice rychle zasychá, v podstatě i hned, jo. No a čeká nás stejná věc, tady akorát máme barvu, kterou musíme utrhnout, tady je nějaký ten, že to nám tam bude zavazet. No a zaklapneme si zadní okno. A budeme s oknama, radši bych je teda šrouboval, bych pravdu řekl, já to zaklapávání, jako nejsem toho zastánce, no, tady to třeba jde velice lehce, tím pádem to nebude nic moc jako držet, toto není zaklapnutý, to je jenom nasunutý. Tak, jako ono to nevypadne, ale tak, jo. Ale proti třeba tomu prvnímu oknu, který se fakt jako zacvaklo, jo, tohle je takový, jenom je to tam takový zasunutý. A tady se to odchlipuje, protože to prostě, jak se říká, jako nezacvaklo to, jo. Tady je prostě díra do té kastla, jo, hele. Jo, to okno půjde úplně v klidu tady odtud vyndat. Takže tady prostě toho materiálu je míň. A tady tato západka je krátká, tam je prostě větší díra, tady ta západka jako nemá kam zapadnout, to je ten problém její, ona nikam jakoby nezapadá, protože nemá za co. Ty přední zapadly, ty se jako zacvakly, to byly zámečky, a tady ty dvě tak nějak. Ty docela držej, ta přední drží perfektně. No tady ta nedrží. Takže jestli je to tady třeba nějaký drbnutý ten rám, jo, měl by to být připojený takhle. On to prostě nepřitáhne. No, protože nemá kam, jako nemá do čeho zapadnout. Tady tenhle roh. Blbej. Duchovej. To je úplně taky jako k ničemu. Protože tady tenhle ten roh prostě tenhle nedrží. Tahle ta západka by měla zapadnout tady přes ten rantl. Ona je tam volná. No, tak a je to. Jo, a to je o tom, to je celý. Tady ta západka má prostě malej ten. Má malej. Jo, trošku jako by člověk mohl to okno odformovat. A nemá jak. Jo, prostě trošku pohnout tady tím. Tak, trošku pohnu tady tím rohem, to trošku teda koukám, jde. No, protože ono je to měkký, ta litina. Takže sklo neodformuju. Ovšem, odformoval jsem ten, odformovat rám šlo perfektně, tak dívejte, už to sedí jak přibitý. Šlo odformovat ten rám, ono je to tak měkký, ta střecha, že se to dá, tak rada, jo, když vám nebude sedět v okno, tak vohněte trošku ten sloupek k tomu oknu. Dívejte, už tam sedl jak prdel do gatí, protože je to měkký a to bylo trošku drbnutý, posunutý a už je to dobrý, už to tam sedí. Tady ten předek by nešel, tady je falc, tady je to jak torpédo, ale tady ten zadek jde, protože tady je to prostě měkký a tak, už to tam není. Tak. To se leze ven tady. Tak, ještě to trošku napružím. Ještě to trošku zohnu. Ještě tady na této straně. Trošku a tady na této. Jo, jde to napružit ty sloupky. Trošku je potřeba jim pomoct, aby se přizpůsobili tomu oknu, protože okno to se jako nemá jak přizpůsobit. Okno je tvrdý, že jo, to je plast. To není tvárný, ale vidíte, že ten rám je teď perfektní. Jo, už tady nejsou tady žádný
mezery, štěrbiny, nic. Jo, takže nebát se toho, samozřejmě používat sílu, jste schopni odlomit ty sloupky, tím jak je to měkký a hotovo. Takže díl 94 hotový. Tak a já už tady mám díl číslo 95, který teda bude zase takový kompletační hodně, kdy teď právě budeme už používat tu karoserii kompletní, respektive kompletní. Ona samozřejmě není kompletní, kompletní karoserie je s tím čumákem, který si tak aspoň zkusmo přiložíme, abychom viděli, jak velký ingot to je. Tak, tady s tím neto neporovnám, takže se vlastně podíváme na to, jak si to přiložíme, ten předek. A myslím si, že se pomalu, ale jistě začneme dostávat k té odpovědi, co jsem tady předtím jako řešil, proč jsou ty dráty tam, kde jsou. Protože když se podívám, jo, tady podle mě bude přesně ten problém v tom, že to se nasazuje sem tady do těch stavebních otvorů. Ty dráty nebudou potom jako možný je projít těmi boky. Takže takhle vlastně bude to auto v celku, v celé své délce. Což je přesně ten jo, ty dráty teďka tady jako budou mít ten problém právě s tím průchodem. Takže tam bude potom to vtipe hop. A dokud tam nebude jasno, tak s tím nebudu nijak laborovat. Protože to by se nemuselo vyplatit. Každopádně v tuto chvíli už vidíme oktávku v nějaké její celkové koncepci. Nějakém jejím celkovém vzhledu. Samozřejmě to můžeme tak jenom jako zkusmo složit na sucháče, jak se říká. Auto ještě nemá podvozek, ale dá se tak nějak jako zkusmo poskládat bez nějakých spojení. Každopádně už se nám ukazuje v celém svém jako v celé své proporci. Jo, takže ačkoliv nemáme ještě zbytek té karoserie, tak už dokážeme to auto vidět vlastně v té proporci, jak bude vypadat. Tak. Tak to byla taková hračka. Teď se budeme zabývat tím, čím máme. Tady se to zadní čelo nemontuje, tady je zadní čelo integrální součástí auta. To si myslím, že takový auto jsme ještě neměli. Všechny zadní čela se zatím montovaly. To první auto, který má takovouhle konstrukci. Tak, no a teď tedy co nás čeká? Čeká nás smontování toho střešního dílu. Máme přimontovat tu střešnici k tomu skeletu. Jo, takže samozřejmě uděláme. Takže to opatrně to otočíme. Tak, šup. A musíme najít ty body, kde se to spojuje. Nějak jakoby se tomu ale úplně jako nechce. Tady by to mělo samozřejmě dolehnout. Hola, to je to velice jako pohyblivé.
kdyby to vůbec na to nepasovalo, že? Kdyby ty díly nebyly spolu vůbec kompatibilní. To je dobrý teda. Samozřejmě člověk musí postupovat tak, aby je nepoškrábal. Ty to jako musí nějak do sebe zaklapnout. No to se tomu nechce. Tak teďka to vůbec jako nesedí na sebe. Je to možný? Je to jistý. To bych nesměl být blb a mít to nasazený naopak. A ještě, že člověk nechlastá. Tak tady zase nějaký zalakovaný chlupy. No to totiž vypadá z obou stran stejně. Tak. Tak. A víte, jak to je? Člověk vždycky zvítězí nad hmotou. Já bych to tam nakonec nějak narval. Tak, teďka teda čroubujem ty expediční ty. Ty klacky. Zase. Tak tím začneme. Tak, a teď teda těch 14 EMek, a tam mě psal teďka nějaký borec, že ty EMka jsou docela jako dlouhý, jo? Že opatrně při dotahování, že by mohli vytlačit díru do střechy, tak to bych samozřejmě nerad. Takže to jako vyzkoušíme. Jak moc. Takže to vyzkoušíme napřed na sucho. Někde. Uvidíme, jak dlouhý ty M-ka jsou. A případně bychom zvolili nějaký kratší spojovací materiál. No, vypadají trošku jako zbytečně dlouhý, takže já zkusím fakt jako, že jsou pak na střeše tečky, tak to je naprosto nepřijatelný stav, takže já zkusím najít něco kratšího. Tak já jsem se rozhodl pro FMK, to jsou šroubky, které jsou stejně tlustý, nebo jak to řekl, mají stejnou šířku, ale přitom jsou kratší. Takže nám nehrozí jejich průchod do toho materiálu, do té části jako pohledové. Na to, aby drželi střechu, je to bez problému, je to tady tato pozice, jo, protože nějaký čtenář můj nebo nějaký follower mi tam napsal, že bacha, že ty EMka byly dlouhý a protlačili mu tečky do té střešní části, což samozřejmě nikdo jiný to zatím jako tam takhle jako nenapsal, ale uvidíme. Tak já jsem si pro jistotu vzal ty FMK na ty kratší šrouby, takže ono je to vidět, že ty stavební otvory mají různou délku, jo. Tady v té přední části jsou delší, tady ty, a tady ty zadní části jsou kratší. Tak v té zadní části jdu přes ty FMK, to si myslím, že je dostatečný, a v té přední části asi půjdu do těch EMek. Jo, samozřejmě, protože člověk už to slyšel, tak si to bude hlídat, byť si
Úplně nemyslím, že by se to do té litiny bylo schopný protlačit, přece to není plast. Ale nic mi to jako neudělá, že jo. Když ty FMK prostě pro jistotu použiju. Jo, on tam ty EMK chce všude, tak já je dám jenom v těch částech, kam ty FMK nedostanou. Tak, samozřejmě utahujem pořádně, protože se jedná o konstrukční části. To by samozřejmě byl pruser, ono člověk by to reklamoval, ale to se mě nechce. Nebo ne, nechce, to není o chce, nechce to. Cvak, jo. Tady to někde nesedlo. To počkej, to povol. Tohle nebylo vůbec pěkný. To povol ještě. Někde to tady ještě má nějaký napnelismus. Teď už to jako sedí, ale tady ještě bych řekl, že úplně nesedíme, ne. Cvak, teď už sedíme. Tady jsou totiž takové západky, přes který to muselo projít. Tak proto tam ty šrouby nedosahovaly, protože to tam nebylo dobře založený, ten díl. Tak, bylo to trošku komplikovaný, ale já mám naštěstí staré zásoby. Přece jen do té střešní části ty těch 8 šroubů jsem pro jistotu dal opravdu v těch EMKách, promiňte, v těch FMKách. Kdyby náhodou, byť si stejně říkám, že to asi tak jako nemůže úplně bejt, ale aby to prolezlo a udělalo to na druhé straně nějaký vybouleniny, ale ty FMK jsou v pohodě, takže proč ne? Tak. Takže utahuju teďka ty části té střechy a tady do těch předních částí a do těch zadních částí, kde mají být ty šrouby, tam už jdu do těch EMK. Takže vpředu to má být 1, 2, 3. Vzadu mají být 1, 2, 3 v rozích a uprostřed. Tady v té části těch torpéd, tam už si myslím, že je to v pohodě. Tam už dám klidně ty EMK, tady to nemá kam vylíst. Jo. Tady už se toho nebojím, tady už je to dlouhý a tvrdý a není to jakoby do otevřený plochy. Takže tady nemám obavu, že by to někde se takzvaně, jak říkají zubaři, vysekvestrovalo. Tady si zašroubujte těch 14 šroubů. Máme, jo? Takže přišroubovaný to je. A teď teda musíme tam nastavit, nebo nastavit ne, ale nainstalovat tam palubní desku. Jo? Tak výborný, já už ji mám tady nachystanou. To jsme ani nečekali. Teď teda říkají, že mám vzít palubní desku. Palubní desku tam mám takhle teda vložit. Palubní deska tam přijde takhle, jistě. Tak, takže ji tam takhle namontujem. Takže třema CM-kama. To je zvláštní, to je první auto, kde se palubní deska montuje kde se palubní deska montuje zhora do auta. A ne na tu podvozkovou část, ne jako na tu část interiérovou, ale na část karosérie. Takže palubní deska
na 3 cm. Takže tady máme jedno. Druhý. Třetí. No jde. Mám to. Jsem si tady tak nějak podvědomě vytáhl, nachystal jen tak, že jsem se na ní koukal, jaká je hezká. No a už je v autě. Tak, zase to dotáhnu na ty půl otáčky. Tak. Už je v autě. Vydají, hele. Jo, hele. Už je tam. Polubka. Už je v autě. Tak. Jak to prošlo rychle. Tak. No, teď si máme vzít kabel a nainstalovat ho. Takže kabel s osvětlením palubky mám tady. Dobře. No a máme ho nainstalovat do té palubní desky, tak aby výstup byl směrem jakoby k motoru. To znamená takhle. Jasně. Opatrně zatlačit na doraz. Jo. Ale do ničeho netlačit v té palubní desce. Takže hlavně ne do těch budíků. Člověk neprotlačí ty, no jak se tomu řekne. Ty sklíčka. Tak. Je tam. Jo, tak teď by to správně měl člověk vyzkoušet, že to svítí. No a teď tu sestavu té stropnice a tím vlastně bude ta 95 hotová. Protože tu stropnici, tady ten kabel je krátkej, oni teda ukazují, že to je jako dlouhej, ale tohle takový dlouhý to není. No a teď tu stropnici a kam bude výstup toho kabelu? Výstup toho kabelu bude sem. Sem. Takže stropnici dovnitř. Kabel za okno. Jasně. Tak tady si to trošku ještě pošéfujem. Ať nám to tady nedělá takovýhle bordílek. Tak. Tak, kabel musí vyjít tímhle rohem a musí samozřejmě nesmí být nad tím oknem, ale musí být tady, musí projít tímhle tím sloupkem, takže my si ho napřed nainstalujeme takhle. Tak, teď to tam sedlo jak prdel do gatí a můžeme to zašroubovat. Opět EMka. Jo, tak teď to asi nevadí, protože teď je to jako dlouhá agenda. Teď jsou to dlouhé šrouby. Takže 6x EM. Tady teda nemůžeme aligátora použít, protože to je plast a má tam to lůžko úzký, tak olala, tady se mu nechce, takže barva, no barva, že jo, barva, takže ho nebudeme rvát, půjdeme jinam, když se tomu šroubu nechce, tak já vždycky říkám, tak ho nech bejt a běž na jinou stranu a pak se k němu vrať, ono už se mu pak bude chtít. Tak.
že máme 2,5 šroubu, protože ten jeden tam máme tak nějak. Se podíváme, jestli by to šlo teoreticky. No, teoreticky chvíli. Teď už bych byl ofafrnej. Ten konec už bych dojel takhle. Takže zbývají nám ještě dva. Tak, tady musím zjistit, že je tam volno, že ten kabel nejde přes tu díru, nejde. To jsme si pečlivě zalepili, aby nám kabel nešel přes tu dírku. Tak. To ani nemůže jít. Tady tomu se teda zatraceně cvak. Zas jebnutí šroubovákem do laku. Tady tomu se teda zatraceně nechce. Ten teda klade odpor. Úplně strašný. No, to má nějaký něco. Tam té barvy asi hodně. To jako zaleze tam, že jo, ale člověk se nadře. No a my si to pak ale ještě připojíme každopádně, protože zkouška elektroinstalace. Já mám pěkně od toho pořezaný ruce, tady od těch, jak jsou tady ty jehly na tom všude. No to je prostě ta litina, no. Ještě jak to člověk šroubuje a jede prstama po těch hranách, protože je to, v těch, tady je to v těch příhraničních oblastech, ty šrouby. Tak. Dobře, jo, tak se tady furt o to řeže, o ty jehly. Pomyt ruce jak kovář. Tak. Přišroubovaný. Naše oblíbená polotáčka. Tak. Na všech 6 bodech. Tak, hotovo. Tím pádem je díl 95 hotový. No a já jsem říkal, že ještě samozřejmě, takže takhle to vypadá teďka, ten interiér. Jo, a já jsem samozřejmě říkal, že ještě přijde na řadu ta zkouška. Zkouška elektroinstalace, což teda si myslím, že je nezbytná věc, protože auto samozřejmě prochází spoustou pracovních úkonů a my musíme vědět, že je funkční. Tak už nic nedrnčí, takže my si teďka doneseme ten podvozek. To je relativně jednoduché, jak to vyzkoušet. Protože donesu podvozek, tak připojím to, ten C-čkový drát. Tak, to možná bude trošičku problém. Tady musí, protože tady mám, jo. To trošku problém je, protože tady máme to zrovna na té druhé straně. Takže, tak tady už trošku jako se, tak když si neudrbnu to, tak si udrbnu ruku tady. Tady už si trošku jako nedosahujeme. Takže to uděláme takhle, že ho napřed připojíme, tak se podíváme, no, totiž nás to tady furt chytá za všechny možný rohy, jeklí a tak, protože se musíme dostat ještě tam k tomu drátu, takže tady to takhle opřem, tady to opřem o sedačky, to by mohlo být, jo, to je dobrý, teď to dosahuje pěkně. Ten drát se nesmí nikde jako to. Teď si připojíme tu
palubní desku, úplně stejně. Tak, a teď tady pozhasináme a vyzkoušíme to. Tak. Zkusíme, že auto jde nastartovat, jde. A teď teda zkusíme ty světla, protože já teďka mám tu kameru někde, tak já s ní trošku popojdu. Protože s tím autem už teda jako hejbat nechci, protože to už jsme si řekli, že tam ten drát prostě ne tento, takže teď by to mohlo být jako vidět, takže my popojedem s tou kamerou níž. Tak, tady si trošku štelujem a zkusíme to rožnout. Tak zadek svítí. To je super, takže tam to jede a ještě musíme rozsvítit tu palubku, jo, a je to tam, jo, takže palubka pěkně nám šajnuje taky, protože zadní světilko to jde na ty, takhle to bude vidět obojí, zadní světilko to je na otevření dveří a tohle toto je palubní deska, takže všechno funguje jak má, tím pádem je to jasný, díl číslo 95 je hotov, já vám děkuji za pozornost a příště zase, ahoj!